tam, co tam mám. Jo. Kož tam, co A tam máš. já. Čau. Ty jako nemluvíš, jo? Hej, No. pojďte k sobě blíž. Můžeme blíž, jo? Ne, to chci spíš z dálky to vzít třeba, víš. Tak jak? Já myslím, že byste my dva byste mohli být sobě hodně blízko. Ještě si mě začal, už mě sereš na mě. Jsi takový nějaký debil, nebo co? Jaký hovado. No, jak jsi se včera měl, když jsi šel domů? No já asi dobře, hele člověče, já nevím, jak jsem jel, nevím, kde jsem byl. Jsem někde byl, jo? A kde jsem byl? Někde. Jako ještě vy dva takové ty postavy se potkat, to je jako fakt dobrý. No viděl jsem tě z hospody, tak nevím, jestli jsi trefil domů. Jsem tady tak trefil, no. A jsem jako popitý, jo? No už dneska ne, ale spal si dlouho. Jsem se byl dneska na tebe podívat a Se spáč, jo, jako. no si takový dlouho. Pak si žral na co přišel. A žral jsem hodně, jo, jako. No, tak celkem jako jíš pěkně, no. Co, jako vyžraný prostě, nebo co? No, když jsi malý, tak ne, ale A já jsem jako, jednou jsem malý, jednou velký, nebo co? Když jsem malý. Jsem zatím nepomohl, ale. ne, tak Ty říkám, že mi sereš. když dlouho spíš, tak rychle nabíráš a víš, co ona tam má. Jakube, napovídej ty jemu. Ty vole. No sereš mě! Co tím mám? Tě můžu srát, tím, že můžu srát. Sereš na všechny občas. Pojď to pěkně nakažlivý. Nakažlivý, jo. Takže Že ti tak pí, si objevíš takže třetí, ti vysereš piju a krev, jako. To nedá. To tě nedá. pije. Krev, hej. Ale si občas piješ, ale jako to... Seruju, jako lítám a seru, jo. Hlavně když spím, Nemocně, no. hlavně když spím, tak to je moc příjemné. No, tak já vím. Angy, malárie a tady ty sračky No jsou. jasný, komár, no. No, to ne. Kumár. To je strejda. Z druhého kolena. No, ale už pojď ke mně, no. To je zase. Komár, jo. No, Já akorát vím, že třeba nabírám, byl jsem ožralý. No byl si, no, pak se zas najet, zase spíš. Ty furt jenom spíš. Spím jen Málo kdy vylezeš ven, takhle jako... Občas zase. Kegab. Nějaký prase nebo co, jo? No, řekneš si za... Počkej, když jsme zvířata, pras... To je jako prase jde za spody, jo? Aha. No znám pár takových typů. Právě nevím, jak jsi došel jako domů. Jako v opice, jo? Nějaká. Jestli jsi v pohodě otevřel, nebo potřeboval si pomoct. Tak jestli zvířata chodí domů za spody, tak já to prostě...